Vždycky, Skoro vůbec. vždycky jak budete přebírat, tak to říkejte, ať healeři s tím počítají. A Vajo, ty to tahej pak rovnou pod tu na dobu, jak bude experiment. Rebuff a bojnáčku, prosím. Pojďte tam bombka, Kinga, šup. Smažte se s tím damagem, fakt. V té třetí fázi, nechte si cooldowny na to všechno. Pod zelenou šup. Milička už tam čekaj. Tak. Dám druhý disak. Tak, dávej. Disak. Je tam. Druhý disak bude dávat... Holipala. A potom rakosník, jestli nestih. Ne, nestih, ale pak řekněte si ten disak jako třetí. Budu křičet. A všichni červenou fokus. Milička, počkej, až targetne. Halo, vůbec nechutě. Feral. Oni to je, budu pretlačen fázu, sorry, chalani. Čtyři já tam posajím. Podělsky tu je. Super. Maslo, daj tam totem. Narutkujte to. Klári, po tejto fáze daj hymnu. Na manu. Od teďka budou goučka, tak se na to dívejte. Watch your step. Goučka letí. Je zelená. Tak po zelenou. Bombs. Green news. Phase 2. Tak. Watch your step. Goučka tam letí. To byl moc. Nevadí. Rakosník. Nemusíš, dobrý. Aranžetka zpátky ke stolu. Nehejte to tak daleko. Jsi s bossem. Bude červená. Aranžetka se připraví. Loučka. Inervačka na skifa. Čali, můžeš, jestli máš. Na skifa toto čte. Na cooldown, když ostatní nechcou. Tak, ranžetka, switch do červené. Milička. Můžou. Aldi, schodí pomoc, prosím tě, do té ozí. Strašně slabý dymiš tam. Watch your step. Bacha, bombí pod bossem. Pojď, damage wave bossa. Jo. A pojď k oze. Pojď ozu. Bude za 5 sekund. Green news. Pojďte, doze. Nervačka na skifa, další. Halibuk. Watch your step. Dávala si. Dávala si. Dávala mi. Dávala mi. Dávala mi. Oj, sadu sporo. Bacha, bomb, vodu sám. Bude červená za 6. Watch your step. Jak je to z fazy? Za jak dlouho? 13. 13. Rangetka červenou. Switch. Tak, milička. Tak, utíkej. Utíkej, nezastaví se. Čekaj. Dali. Watch your step. Pozor, koučka, na lanžetka. Stop damage boss, ale dajte ještě zkusit. Vytlaš to. Dobré, stůjte. Stůjte z damage. Stůjte z damage. Stop damage. Stop damage bosse a jde se zelena. Všichni milička už to mají stat.
zelenou, potom dopiju za albuminačku a předloučím. Loučka na ranžetka. Máme ještě něco na manu? Vypěj, hoď si painu nebo něco. Ne, nemusíš, dobré. Jo, musím to. Já tady dopiju ten paddle a můžeme přetlačit. Tak, čakajte. Přetlačte? No, nepřetlačíš. No, tak stůjte damage. Tlačte, tlačte se tě, tlačte. Dobré, dobře. Ty kou tam poslal, nevím. Dobrý. Parada. Máme ještě nějakou nerváčku. Počkej, teď to neřeš, máme krásně vyčištěnou místnost, takže všichni ranžetka tak. Jdou na goučka, takže bacha na první goučka. Hned od bose jdou první goučka. A on, a Belko. Pojďte věc na kraj, aby si mi zajebali celou město. Šup, malečko na kraj. Zaresel, byl jsem dohealovaný. Pozor, goučka. Pohybte se, šup. Pojďte, dalej. Krista Kyber? Berte někdo? Dím tam. Dávám mi Sacrifice a používajte na Sacrifice každý paladin. Heal té dýmkaře. Loučka doprava dám. A pak zpátky a četříme místo. Doleva, poté na Jutka. Na svůj poté. Pojďte na greena všichni. Ty táte hrozně rychle. Sorry. Jo, pomal trochu. Goučka za dvě. Za cvár berou tanka. Berou osa. Watch your step. Goučka, naranžetka, doleva. Dajte mu sacrifice někdo šup. Retrin. Na cvana. Osouvej. Hilujte Zeta. Loučka za letí. Teďko budou, sorry. Co zavrneš? Watch your step. Teď Loučka dole. Revaja. Dám space jatku. A dajte mi už taky všetky. Dám space jatku. Dorastě to. Nice, pěkně.